Pán buď Pán Ježíš Kristus. Tak, milí poutníci, všechny vás tady vítám jménem Sdružení Aničky Tomanové, taky jménem farnosti v Klášterci na Torlicí, jménem našeho pana faráře otce Miroslava Fonce, který dnes tady nemůže být přítomen, neboť ho řeholní povinnosti zavedly do Polska, kde jich řehole sídlí. Jsme trošku netradičně tady na hřišti, i když počasí nám přeje, takže si myslím, že to vůbec nevadí. Doufám, že se teda nějak uslyšíme. Asi jste si všimli při příchodu, že tady před těmi stany je možnost zakoupit 3 knihy, které byly avizovány na plakátku a potom pro ty členy sdružení, kteří jsou na e-mailu, tak ještě dodatečnou zprávou. Pan Lešinger bude mít během odpoledne i vstup, kde nám o těch knížkách řekne něco více. Ještě na úvod bych chtěla vyřídit srdečný pozdrav od otce Filipa Steinera, spirituála našeho sdružení, který stejně jako v minulých letech celé toto setkání jak si koncepčně připravil a dopodrobna na dálku zorganizoval a který je zde v modlitbě s námi a žehná celému dnešnímu dni. A pozdravu a modlitbám se přidává jeho ošetřovatelka, paní inženýrka Machovcová. Tak a na závěr úvodu bych chtěla za nás za všechny z celého srdce poděkovat všem místním farníkům, kteří velice obětavě připravovali toto setkání tak, aby zde všechno bylo k vašemu pohodlí, občerstvení a k co největšímu duchovnímu užitku. Ten vám přeji z celého dnešního dne. Tak, já bych řekl pár informací k průběhu toho dnešního odpoledne. Nyní, po té, co skončím, tak by ještě Simona měla pro nás několik zpráv ze sdružení, z toho, co se za ten poslední rok událo ve sdružení důležitého. Potom sem pozveme pana doktora Radomíra Malého, katolického historika z Brna, který a bratra Rudolfa Martina Chaloupku, Jáhna a člena třetího řádu svatého Dominika, kteří vlastně budou mluvit o třetím řádu svatého Dominika v rámci letošního roku zasvěceného života, protože Anička Tomanová byla členkou třetího řádu, na což naváže svědectví dominikánky sestry Ambrožky Novákové o páteru Ambroži Svatošovi, který Aničku Tomanovou přijímal do třetího řádu. Potom sem pozveme Martina Lešingra, který nám představí krátce ty knihy, které tedy jsou tady k dispozici. A následovala by katecheze pátera Vojtěcha Nováka, vikáře z Rakovníku, o eucharistické úctě v souvislosti s přípravou na ten Národní eucharistický kongres v Brně. Potom celé to setkání bychom zakončili zase v kostele svátostním požehnáním, které bude odhadem tak někdy kolem 3:30. Rádi bychom, aby ten program tady tak nějak do těch 3 hodin zhruba skončil, ale uvidíme, jak se to vyvine. A potom bych vás chtěl informovat o možnosti, která dosud nebyla avizována, že od 16 hodin, tedy po tom požehnání, takže řekněme, že spíš navážeme na to požehnání, bude možnost zúčastnit se mše svaté tady v kostele, která by byla sloužena v tradičním římském ritu, jak dneska se říká, v té mimořádné formě římského ritu. Celebroval by páter Jaroslav Jirásek z Hronova. A je to vlastně pro nás všechny možnost zúčastnit se mše svaté tak, jak byla sloužena po 20 staletí a tak, jak se jí účastnila také Anička Tomanová. Takže pokud ještě budete moci zdržet, tak vřele doporučuji tuto možnost využít. O důvod víc, že tuto mši svatou bude doprovázet varhaní improvizací pan profesor Jaroslav Vodrážka. U nějž máme tu čest, že je tedy už 2 roky kláštereckým farníkem a varhaníkem. Takže to je ještě další pozvánka pro ty, co
se budou moct držet, využijte tuto možnost. Není to tak časté. Na závěr ještě bych chtěl poděkovat a představit ty, kteří nám tady krásně zpívali a hráli. Jsou to vlastně členové chrámového sboru zdejší farnosti, mladší členové, taková dětská sekce, nebo spíš děti a mládež, doplněná o jejich hosty. Ty skladby, které tady uslyšíte, tak s nimi nacvičovala Jana Brůnová, takže jí děkujeme. Tak, já doufám, že to je s informací všechno. Pokud jsem na něco zapomněl, tak v nějaký pauze potom do toho zase vstoupím. Nyní bych tedy předal ještě slovo Simoně ohledně informací ze sdružení. Já myslím, že je tady mezi vámi mnoho členů sdružení, ale přece jenom možná, že někteří jsou tady nově. A tak bych chtěla jenom stručně udělat takovou základní informaci. Sdružení Aničky Tomanové vzniklo v roce 2012 na jaře, takže teď má za sebou něco přes 3 roky své činnosti a dosud se jejími členy stalo téměř 300 lidí z celé České republiky i ze Slovenska. Hlavním posláním sdružení je šířit úctu k Aničce Tomanové a známost o ní mezi ostatními lidmi. A to nejenom proto, aby se co nejvíce lidí mohlo radovat z toho, že našemu národu byla daná takto mimořádně omilostněná trpitelka, ale hlavně proto, aby si co nejvíce lidí mohlo vzít za příklad a aby ve svém duchovním životě jsme mohli rozvíjet ty cnosti, v kterých ona je nám skutečně mimořádným příkladem. Zejména v té modlitbě za celý národ, především za kněze, kteří Aničce tolik leželi na srdci, i za mládež a především za šíření hluboké pravé úcty k Pánu Ježíši v nejsvětější svátosti oltářní. Za tímto účelem, tedy za účelem šířit úctu a známost o Aničce, vydává sdružení propagační materiály, obrázky, letáčky s modlitbami, ale zejména vydalo knihu Chudobka z Orlických hor, o níž se tady ještě znovu dnes bude mluvit a která je zde k prodeji. Knihu napsal právě spirituál sdružení Páter Filip Steiner a vyšla v loni dokonce už dvakrát v celkovém nákladu 5 000 výtisků. Další cestou, kterou se známost o Aničce šíří, je dokumentární film nazvaný Chudobka bílého krále, za který vděčíme zde přítomnému za kamerou stojícímu panu Jaroslavu Šilarovi. Který nejenom film s láskou natočil, ale především zcela nezištně velkorysé sdružení poskytl zdarma. A myslíme si, že tenhle krásný 50-minutový dokument už aspoň podle ohlasu na internetu oslovil opravdu velkou spoustu lidí, nejenom u nás, ale i v zahraničí. K té činnosti sdružení tou, řekla bych, sice nejméně viditelnou, ale nejdůležitější je vlastně modlitba a skrytý duchovní život každého z nás. Modlitba na ty úmysly, které tedy Aničce byly blízké a které nás spojují. Společně, jak tedy víte, se každý rok setkáváme na tomto hlavním velkém setkání konaném u příležitosti výročí Aniččiny stigmatizace. Letos se zde tedy scházíme už po čtvrté. Kromě toho u výročí Aniččina narození a úmrtí v listopadu a v březnu se v klášterci konají ještě takové menší, komornější setkání na faře. Ještě by bylo dobré zmínit, že do klášterce, to je taky jedna z činností sdružení, jak si
poskytovat zázemí. Přijíždí stále více a více poutníků. Jsou to jednotlivci, skupinky i celé farní zájezdy. A nachází sem také cestu celá řada kněží z Čech i ze zahraničí, zejména ze Slovenska. A co bych se ještě chtěla podělit, ani sami nevíme, jak k tomu došlo, ale začali se nám v poslední době hlásit ctitelé a zájemci o materiály o Aničce z nejrůznějších až neuvěřitelných končin světa. Nejenom z Evropy, jako třeba z Malty, ale i ze Spojených států a Kanady, což je tedy Severní Amerika, z Kolumbie, to je Jižní Amerika, z Havajských ostrovů si představte, a nejvíce zájemců se hlásí z Filipín. Takže je to až neuvěřitelné, kde všude se o Aničce ví, kéž by se o ní alespoň takto vědělo i u nás. Takže o to se tedy nadále budeme snažit. Další velice podstatnou částí činnosti sdružení je příprava procesu blahořečení, na které se tedy, jak asi mnozí víte, pracuje. Stále se pokračuje ve vyhledávání a takzvaném vyslýchání, ono to zní hrozně, oficiálním církevním vyslýchání těch očitých svědků, anebo svědků, kteří Aničku sami přímo nezažili, ale znali někoho, kdo ji znal osobně. Celé toto řízení probíhá také pod vedením otce Filipa Steinera, který vlastně všechno připravuje a v praxi potom výslechy provádí zde přítomný otec František Mráz a místní klášterecký pan farář Miroslav Fons. Další věc, z které máme radost, je dění v Dubenci. Jak asi víte, Dubenec je po klášterci druhé místo, s kterým byla Anička velmi silně spojena, kde strávila 10 posledních let svého života, kde také zemřela. Bylo naší velkou bolestí, že už dlouhá léta byla tato farnost celá mrtvá. Mše svatá se tam sloužila jenom jednou za rok. A možná někteří z vás četli v jednom z čísel Věstníku příspěvek pana Aleše Vostřeze z Jaroměře, který navštívil Dubenec a bylo mu líto, že tam vlastně skoro nejsou žádné stopy po Aničce a ani po duchovním životě. A tak je velmi krásné, že dneska můžeme konstatovat, že se podařilo obnovit tam mše svaté, kterých se ujal řecko-katolický kněz otec Adrián Kostylník, který má farnost v Hradci Králové. A v jehož farnosti právě je celá řada velmi nadšených a ničinných ctitelů, takže společně jezdí nejenom sem, ale právě pravidelně do Dubence. V květnu se tam konalo takové malé setkání u příležitosti toho, že byla před budovou fary, kde Anička žila a kde dnes je provozovaný soukromý penzion, byla odhalena pamětní deska Aničky Tomanové, za kterou právě panu Aleši Vostřezovi velmi srdečně děkujeme, protože on nejenom přišel s tím nápadem, ale také ho sám a dokonce na vlastní náklady zrealizoval. No a asi poslední věc. Začínají se nám hlásit zájemci o přednášky o Aničce. Zatím jsme byli osloveni křesťanským akademickým klubem Salaš v Hradci Králové, kde tedy již na jaře přednáška proběhla pro zejména mladé studenty a vypadá to, že budeme zvaní i na další místa.
Takže nějak se to všechno rozvíjí a postupně se tedy pokračuje v práci a doufáme, že další lidé, kteří se o Aničce dozvídají, tak z toho mají duchovní užitek. Zároveň vás chci všechny ty, kteří ještě členy nejsou, vyzvat a pozvat, abyste se členy sdružení stali, pokud se cítíte jaksi naladěni na podobnou duchovní strunu. Jsou, jak už zaznělo, zde k dispozici stanovy sdružení, kde se tedy můžete seznámit podrobněji s tím, co to členství obnáší. A myslíme si, že čím více nás bude, tím více bude zřejmé, že Anička je skutečně duše, o které se má vědět, a jaksi i šance na její případné blahořečení bude větší. Zdrav pánbu, dobré po obědě všem. Chci pochválit organizátory, že to tady mají hrozně hezky připravený, že jo?
že tady nehrozí nedostatek kyslíku, když tady jako hezky účtuje všema stranama. Takže mě otec Filip Steiner vyčlenil tady chviličku, abych vám řekl o třech důležitých knihách, které se prodávají na stánečku tamhle. První knížku už znáte, Chudobka z Orlických hor. Životopis Aničky Tomanové, mnozí z vás ji už máte, mnozí ji přečetli. Řeknu jenom jednu zpětnou vazbu, která se ke mně dostala, jako k vydavateli této knížky. Jedna paní, knihovnice z Královéhradeckého kraje, nebudu říkat která, mě říkala, že tu knížku přečetla a že ta kniha je léčivá. Že prostě má něco ještě hlubšího, tak my víme, proč je léčivá, protože léčí přímluva Aničky Tomanové a léčí vlastně její život, kdy se odevzdala Pánu Ježíši, takže léčí Boží milost. Stojí 225,1. Když si jich vemete 5, tak otec Steiner stanovil cenu 200. Když si jich vemete 10, tak 180 za kus. Množstevní sleva se tomu říká. Druhá důležitá kniha napsal ji pan biskup Atanázius Schneider z Kazachstánu a jmenuje se Korpus Christi, Tělo Kristovo, v překladu do češtiny, ano. A podtitul té knižky je Svaté přijímání a obnova církve. Ta knižka podle mě vyjadřuje vlastně životní postoj a oběť pátera Steinera. Myslím si, že jeho utrpení úzce souvisí s tím ústředním tématem této knihy. Víc asi nebudu o tom říkat. Jsou diecéze v České republice, kde tato kniha se nesmí v knihkupectví prodávat. Naopak jsou diecéze, kde pan biskup této knize fandí. Třetí knižka, kterou vám tady ukazuju, vyšla v brněnském kartuziánském nakladatelství u pana Jiřího Braunera, statečného muže, protože on už loni vydal knížku Globální sexuální revoluce od německé socioložky Gabriely Kuby, což je úžasná kniha, která vysvětluje vlastně, co to je gender, vysvětluje to jak odborně, tak i lidově, takže všichni z toho něco pochopíme, to jsou hrůzy, které se na nás valejí, které tady už jsou, které nás čekají. Koho to zajímá, koho to nezajímá, tak prosím vás, zachovejte si chladnou hlavu a klidně se věnujte úplně něčemu obyčejnému, protože ne každý musí všemu rozumět. A právě tahle knížka, tato, co držím, Setrvat v pravdě Kristově, je možná určená pro lidi, kteří se trošku chtějí zajímat o teologické otázky. Není to úplně lidová četba, jako třeba Anička Tomanová. Ale nicméně je důležitá, protože loni v říjnu proběhl ve Vatikánu biskupský synod, na kterém vlastně začala být diskutována otázka rodiny i ve smyslu otevírání témat, která byla dosud jaksi neotevíraná, protože to ani možná nikoho nenapadlo, že by si to někdo mohl dovolit otevírat. Například otázku nerozlučitelnosti manželství ve vztahu k přijímání eucharistie pro rozvedené, nebo i otázku homosexuality, jak dalece má církev k homosexualitě přistupovat, jak se otevírat, nebo jak dokonce tolerovat registrované partnerství, či dokonce manželství. Teďka víme, že v Irsku si katoličtí Irové odhlasovali 60% pro v referendu sňatky homosexuálů. Jo, takže vidíme opravdu, co se na nás lítí. Takže tato kniha je polemikou s názory pana kardinála Valtra Kaspra, který on publikoval ve své vlastní knižce, kterou vydal u nás na jaře karmelitánské nakladatelství. Omlouvám se, teď vám neřeknu její název. Ale vlastně ten názor moderní, kam by jakoby církev mohla se ubírat, ten už vyšel, tak teďka vychází i ten názor, nechci říkat nemoderní, ale ten názor, který je opřený o staletou a tisíciletou tradici a morálku a právo církve, tak ten vyšel taky. A ta úžasná věc je, že předmluvu k této knize napsal pan arcibiskup Graubner. A dokonce mi tam na stánku říkal jeden člověk, že tuto knihu podporuje i pan kardinál Duka, což je úžasný, protože ta kniha stojí, řekl bych, na straně pravdy. A ještě odbočím na Slovensko,
kde konference biskupů Slovenska tuto knihu oficiálně prezentovala. Takže velká podpora našeho kléru. To je vše, díky. Prvního přednášejícího, tak ještě doplním, na co jsem zapomněla v těch informacích ze sdružení. Zapomněla jsem vedle chudobky z Orlických hor zmínit slovenskou knížku o Aničce doktora Ivana Kika, která se tedy šíří především na Slovensku. A také jednu zajímavost, že prostřednictvím pátera Svorada Dudy, dominikánského kněze a exorcisty na Slovensku, který zde s námi dnes měl být, ale nakonec jaksi nemohl přijet, se knížka Chudobka z Orlických hor dostala na Ukrajinu, kde jsme se dozvěděli, je právě překládaná do ukrajinštiny. Tak a teď pozvu pana doktora Malého, který nám udělá takový stručný historický přehled o vzniku řeholního života, protože, jak víte, jsme v roce zasvěceného života a protože Anička byla také zasvěcenou osobou, tak je to téma nejvíc aktuální. Téma jste slyšeli? Jakého, o jakém bych měl hovořit? Zasvěcený život existoval už ve Starém zákoně. Možná jste četli něco o komunitě takzvaných esenců. Mezi nimiž se měl nacházet také zpočátku i svatý Jan Křtitel. Ti esenci to byla jakási první nám známá řeholní komunita v židovském prostředí. Ale když mluvím o řeholi, tak nemohu nezmínit i to, co s řeholemi nezbytně souviselo, a sice faktor poustevnictví. Už někteří proroci starozákonní byli de facto poustevníky, víme o proroku Eliášovi ve Starém zákoně, že se uchýlil do samoty, že tam nějakou dlouhou dobu žil a tak se připravoval na to své poslání zvěstovat Boží zákon. Ale ke skutečnému rozvoji poustevnictví dochází potom v křesťanství. My víme o významných poustevnících 3. a 4. století, jako byl svatý Antonín Egyptský, jako byl svatý Pachomius, a potom a také na něho navázal svatý Bazil. O tom ještě budu hovořit, ale nejprve bych chtěl poznamenat, že pod tím pojmem poustevník si nepředstavujte nějaké lidi, kteří by byli nějakým způsobem exoti, které ona je skutečně moderní doba za jakési vyšinuté jedince považuje, jenomže to je naprosto zkreslený význam toho, co to poustevnictví bylo. Poustevníci, a byli mezi nimi i ženy poustevníčky, také to byly osobnosti s velmi silnou vůlí a s velmi silným charakterem, kteří si zvolili rozjímání o Bohu a život s Bohem za hlavní náplň svého života. Proto také odešli od civilizace pryč, odešli do samoty. Ale jak už to tak bývá, tak Boží cesty jsou nevyzpytatelné a oni, ačkoliv se uchylili do samoty, tak ve skutečnosti byli až moc obklopeni lidmi, protože lidé je vyhledávali.
poněvadž chtěli od nich různé duchovní rady. Oni díky tomu, že rozjímali, díky tomu, že se modlili, tak získali vhled do duše a stali se opravdovými mistry duchovního života. A s tím souvisely i ryze světské problémy, jako byly například potíže v manželství, potíže ve vycházení s jinými lidmi a podobně. Čili ti poustevníci ve starověku a také i ve středověku vlastně plnili jakousi funkci psychologů, ne-li dokonce psychiatrů. Ovšem osvícenství nemělo pro tento typ lidské činnosti pochopení. Všechny evropské státy byly osvícenskou ideologií nepřátelskou křesťanství zasaženy a proto také poustevnictví bylo zrušeno. U nás poustevníky zrušil císař Josef II., známý to rušitel klášterů, který měl negativní vztah nejen tedy k poustevnickému, ale také i k řeholnímu životu. Mimochodem, když jsme u toho poustevnictví, tak možná to nevíte, že poustevníkem původně byl i náš moravský světec svatý Klement Maria Hofbauer. Předtím, než Josef II. Poustevnictví zrušil. Potom teprve se odebral do Říma, kde vstoupil do kongregace redemptoristů, ale nebudu odbočovat od tématu. Poustevníci cítili velmi brzy potřebu se sdružovat do určitých komunit. Už svatý Pachomius vytvořil jakousi společnou poustevnickou řeholi. Oni nežili ještě pohromadě, tak jako řeholníci, jako mniši a jako řeholnice, ale vytvářeli jakési poustevnické kolonie. No a teprve svatý Bazil, vynikající biskup starověku, se rozhodl vytvořit jakousi komunitu poustevníků, kteří by žili pod jednou střechou, kteří by obývali jeden dům. No a to byl první klášter. Byl to řád baziliánů, který se rozšířil jak na křesťanském východě, tak i na křesťanském západě. Například i svatý Metoděj byl členem řádu baziliánů. Stejně tak členem řádu baziliánů na západě byl i velmi oblíbený světec svatý Martin Turský. Baziliáni se věnovali hlavně liturgii, modlitbě, meditaci a charitě. Právě baziliáni roznesli charitu do celé tehdejší Evropy. To je například málo známo, že svatý Bazil je zakladatelem nemocnic, a nejen nemocnic, ale i dalších dobročinných ústavů, například domovů pro seniory. Tenkrát se tomu říkalo tedy domovy pro přestárlé, ano, nebo založil i různé specializované ústavy pro sirotky a pro lidi duševně postižené a tak dále a tak dále. Dokonce i postavil jedno velké město, kterým se říkal Bazilidas, jež sloužilo výhradně charitě. V tomto město nežili běžní občané, ale tam byly postaveny charitativní instituce, no a bydleli tam jenom ti, kteří pečovali o nemocné anebo kteří měli k těmto charitativním institucím nějaký vztah. Čili vidíte, co dělala církev v minulosti. Tak, jak dneska slyšíme z různých stran plývání na církev, tak tady vidíme, že bez církve bychom neměli současná humanitární zařízení. Ona právě je jejich zakladatelkou. No a tady se podepsal významnou měrou právě svatý Bazil.
To byl řád baziliánů, který se ujal především na východě, na západě potom v průběhu 5. a 6. století začínají baziliáni ustupovat benediktínům. Jejich zakladatel, svatý Benedikt, ano, bylo to na přelomu 5. a 6. století, přišel s myšlenkou jakéhosi vylepšení řeholního života. A sice u baziliánu byla možnost, že mnichovi, když se nelíbilo v jednom klášteře, tak mohl jednoduše přejít do jiného. A svatý Benedikt ovšem stanovil takzvanou stabilitas loci, čili to znamená stabilitu místa, čili že mnich, když vstoupil do nějakého kláštera, tak měl tam jaksi natrvalo domovský pobyt, pokud samozřejmě z kláštera nevystoupil anebo nebyl z něho vyloučen. Nemohl jednoduše se sebrat a jít do jiného kláštera téhož řehole. Znáte jistě Benediktovo heslo Ora et Labora, což znamená modlí se a pracuj. Přičemž pod tím pojmem práce se myslela hlavně práce na poli. Benedikt chtěl přiblížit řeholní život potřebám běžných lidí, no a v té době nejobvyklejší prací bylo zemědělství. A řehole svatého Benedikta je právě jakousi vyváženou harmonií mezi modlitbou a prací. Benediktíni sami pracovali na poli jako řadoví rolníci a také přinesli i řadu nových technologií, které znamenaly významný pokrok v zemědělství a vůbec v ekonomice jako takové. Kromě toho ale benediktíni velmi pěstovali liturgii. V době úpadku církve v 10. a 11. století benediktíni vlastně církev zachránili. Benediktíni způsobili její obnovu. A sice začal to klášter v Klíny ve Francii, kde položili důraz na mši svatou a všechno soustředili veškerou svoji aktivitu na to, aby mše svatá vypadala co nejlépe a co nejdůstojněji. A protože tam těch kněží, těch řeholních kněží bylo hodně, tak se sloužila mše svatá non-stop. Ano, ve dne v noci, to byla taková rarita. Ano, představte si, že byste přišli do nějakého kostela a teď byste věděli, že tam se slouží mše svatá pořád, ať tam přijdete kteroukoliv denní nebo noční dobu, prostě jeden kněz skončil u oltáře, odešel do zákristie, hned zazněl zvonek a hned nastoupil další a další sloužil. Čili toto probíhalo tady tato non-stop, že svatá samozřejmě s výjimkou svatého Tridua, ano, ve svatém týdnu, tak to probíhalo non-stop až do nějakého 13. 14. století. Ano, takhle. No a právě k tomuto klinickému hnutí se připojila řada dalších benediktínských klášterů. A z tohoto hnutí vzešla i řada vynikajících církevních hodnostářů, a například takový svatý Anselm z Luky, nebo taky svatý Petr Damiani. A také odsud vzešel i náš druhý pražský biskup a první tedy Čech na biskupském stolci svatý Vojtěch. A ten také vzešel z klinického hnutí od benediktínů. No a od benediktínů zvláště potom vzešel reformní papež svatý Řehoř VII, který provedl opravdovou reformu církve v hlavě a v údech. To bylo v 11. století a bránil církev před zásahy světské moci, která chtěla dosazovat na biskupské a kanovnické stolce lidi, kteří by
jí byli povolní a kteří by nekritizovali její zlořády, kteří by nekritizovali jejich nemravný život, jejich útisk, chudiny a podobně. Čili tolik benediktíní. Jejich cílem benediktínského řádu bylo tedy nebe, věčný život. K tomu měli tito řeholní bratři vést sami sebe, ale k tomu měli vést i lid, za nějž byli zodpovědní. Ale ovšem, jakmile je postavena správná hierarchie hodnot, jakmile stojí Bůh a věčný život na prvním místě, tak potom se to projeví i v tom pozemském životě. Proto také benediktíni, a stejně tak jako i cisterciáci, o kterých budu mluvit za chvíli, tak se stali i průkopníky nových technologií. Oni například naučili tehdejší sedláky, co to znamená hnojit pole a že to přináší velký užitek. Ano, oni vymítili lesy, které vlastně žádnými lesy nebyly, to byly pralesy, ano, a vysázeli je kvalifikovanou lesní kulturou, vysoušeli močály, místo nich zřizovali buď to pole, louky a nebo rybníky, kde učili lid, jak správně chovat ryby. Ano, a no a od benediktínů ovšem se potom na přelomu 11. a 12. století odpojila určitá část, kteří si začali říkat cisterciáci. Oni podrželi tuto benediktínskou řeholi, ale chtěli se s větší intenzitou věnovat práci na poli, a protože jejich první klášter byl v krajině Cito ve Francii, latinsky cistercium, odtud ten název cisterciáci. Jejich zakladatelem byl svatý Robert a nejvýznamnějším představitelem ve 12. století svatý Bernard z Clairvaux. Cisterciáci vynikli jako zřizovatelé prvních manufaktur, čili továren v našem slova smyslu. Ano, oni hlavně se zaměřovali na tkalcovství, ano, na výrobu textilí a na výrobu vlny, protože pěstovali ovce. Ano, a zároveň také i oni jako první objevili, že je možno pomocí vody mlít obilí a ještě dělat celou řadu jiných prací. Oni také objevili, že železná ruda se dá rozstavit a že se z toho dá a potom dají potom dělat různé nástroje a různé předměty a tak dále. Tolik cisterciáci. Benediktinům a cisterciákům říkáme takzvané monastické, čili mnišské řeholní řády, a k ním řadíme ještě premonstráty, kteří se řídí jinou řeholí, řeholí svatého Augustina. Jejich zakladatelem je magdeburský biskup svatý Norbert. A premonstrátiti se věnují hlavně pomocí v pastoraci a teologickému studiu. Ale 11. a 12. století přineslo sebou také potřebu i jiné formy mnišského života. A sice tady vynikly takzvané rytířské řády, johanité, a spolu s nimi také templáři a potom i řada drobnějších rytířských řádů. Samozřejmě jedním z jejich cílů byla obrana svatých míst proti Saracénům, čili proti mohamedánským Turkům v Palestíně, ale to nebyla jediná náplň jejich poslání. Ještě důležitější náplní byla charita. Johanité neboli jinak známí jako maltéští rytíři, protože se potom později museli přesídlit na Maltu,
byli známými zakladateli špitálu, čili nemocnic, dodnes znáte termín maltéská pomoc. Templáři ti se věnovali lékařství po odborné stránce a za zmínku stojí také i drobný rytířský řád lazaristů, nebo lazaritů, který založil svatý Lazar a ten se měl věnovat péči o malomocné. Malomocenství tenkrát bylo široce rozšířené, ale ve stanovách těchto lazaristů stálo, že musí žít malomocní spolu se zdravými a že představeným tohoto kláštera musí být malomocný, aby se necítili ti malomocní nějakým způsobem odstrkování nebo že jsou něco méně ve srovnání se zdravými. Čili to jsou řády rytířské, které položili jakýsi základ mohutnému rozvoji charity ve středověku, ale potom na přelomu 12. a 13. století, tak se zde rozvinul potom takzvané řády žebravé. A ty jsou spojeny se jmény svatého Františka a svatého Dominika. Proč jim říkáme žebravé? Protože na rozdíl od všech těch předchozích řeholních řádů, oni neměli žádný majetek. Ty kláštery benediktínské, cisterciácké, premonstrátské a rytířské řády potřebovaly nějaké majetkové zajištění, proto také měli polnosti, a měli i nějaké výrobní prostředky, jako byly ty manufaktury u cisterciáků a tak dále. Toho se chtěli svatý František a svatý Dominik vzdát, protože v té době různá heretická, čili kacířská hnutí, reprezentovaná hlavně valdénskými a albigenskými, on poukazovala na to, že církev má velký majetek. I když křivdili bychom těm klášterům, když bychom řekli, že ve své absolutní většině nepoužívali toho majetku k dobrému. Naopak, jsem teďka četl nějakou studii, že život prostého cisterciáckého mnicha ve středověku byl nižší, byl materiálně na nižší úrovni, než byl život prostého poddaného rolníka. Čili oni sami, ti řeholníci, žili chudě. Ale přece jenom svatý František a svatý Dominik si řekli, no tak abychom vyrazili těmto heretikům zbraň z ruky, abychom vyvrátili tu jejich námitku, že církev je bohatá, tak prosím, my budeme chudí, my nebudeme mít naprosto žádný majetek a budeme živí jenom z toho, co si vyžebráme, případně z toho, co si vyděláme pedagogickou činností na univerzitách a nebo jinde. Rozdíl mezi františkánskou a dominikánskou řeholí je v tom, že zatímco františkáni se věnovali v prvé řadě charitě a lidovým misiím, tak dominikáni, protože jejich zakladatel svatý Dominik byl tedy kněz, byl to kanovník ve městě Osma. Ano, a mimochodem jenom připomínám, když tam vypukl hladomor, ano, tak on rozprodal veškerou svoji knihovnu, velmi bohatou, a za peníze, které utržil, nakoupil potraviny a ty potom rozdal obyvatelstvu. Ano, a svatý Dominik ovšem nezapřel, že je především kněz, intelektuál a proto také to jeho společenství řeholníků, kteří si říkali bratři kazatelé, se věnovalo hlavně výuce katechismu a kázání a boji proti bludům. Ano, vyvracení herezí, které šířili hlavně albigenští a valdénští té době. Součástí žebravých řádů byly také takzvané třetí řády,
což znamená, že se do nich zapojili i lidé, kteří žili normálně ve světě, kteří žili v manželství a nemuseli vstoupit tedy do kláštera, ale byli vázáni modlitbou tedy breviáře a kontakt, úzkým kontaktem s touto řeholní komunitou. Jak muži, tak i ženy. Protože u každé z těchto řeholí existovala také ženská větev. Když jsem mluvil o Benediktínu, tak rodná sestra svatého Benedikta, svatá Scholastika, založila ženskou větev benediktínky. Potom u Františkánu svatá Klára z Asízy dle vzoru svatého Františka založila klarisky, čili ženskou větev Františkánů. Existovala a i ženská větev u Dominikánů. A když jsem mluvil o tom třetím řádu, tak k němu náležela i naše velká světice, svatá Zdislava, to byla dominikánská terciářka, právě tak, jako jí byla i naše oslavenkyně, doufejme, že brzy blahoslavená, Anna Bohuslava Domanová. Ale o tom, co to byly třetí řády, bude mluvit bratr Jáhen, zvláště co to byl třetí řád dominikánský, bude mluvit tady bratr Jáhen Chaloupka. Já jenom bych zakončil tady to své extempore a tady tímto. Zasvěcený život, život řeholní a dodávám i život poustevnický, byl vždycky nedílnou součástí církevních struktur a byl vždycky požehnáním jak pro církev, tak i pro společnost. A tam, kde existovaly modlitby mnichů a modlitby řeholnic, tak tam také společnost přece jenom vzkvétala. A tam, kde modlitby příslušníků a příslušnic zasvěceného života ustaly, tak tam docházelo k postupnému rozkladu společnosti, který vidíme i dnes. Tak proto modleme se za hojná řeholní povolání spolu s kněžskými povoláními, ale povolání taková, která by byla opravdu autenticky žita v duchu zakladatelů té či které řehole. Protože jedině takto praktikovaná spiritualita může tuto církev vyvést z krize, ve které se nachází. Děkuji. Srdečně děkujeme panu doktoru Malému za jako vždy velice fundovanou kvalitní přednášku, na kterou, jak už bylo ohlášeno, naváže s informací o třetím řádu svatého Dominika Jáhen bratr Chaloupka z Brna. Tak, chvála Kristu. Měl bych se vám asi prvně představit. Tak, jak už říkala sestra, jmenuji se Rudolf Martin Chaloupka. No, počítali jsme, že už jsou 37 let dominikánským terciářem. Pardon. A 7 roku už sloužím ve farnosti v Brně Starém Biskovci jako trvalý jáhen. V civilním životě jsem vlastně celý život jezdil s vlakem co bystrovedoucí, takže nečekejte ode mě žádné velké věci, protože před vámi stojí obyčejný strojvedoucí. Když se ptáme po třetím řádu svatého Dominika, tak se prvně musíme podívat, kdo to vůbec byl ten svatý Dominik.
Možná, že nás všechny uchvacují velké postavy církevních dějin, kteří dokázali ve svém životě najednou změnit svůj život a plně se obrátit Pánu Bohu, jak to byl třeba svatý František z Assisi nebo svatý Augustin. Ale když se díváme na život svatého Dominika, tak tam ta jeho cesta šla neuvěřitelně přímou cestou, životní cesta přímo od mládí, přímo šel k Pánu Bohu. Narodil se kolem roku 1170 ve Španělsku, v Kastilii, jako třetí dítě rodičů Felixe Guzmana a Janičky, nebo Jeničky z Asie, tam jsou různé jména. Taková zajímavost, možná jste si toho všimli na mé štole, možná ne, před narozením měla maminka takový sen. Viděla toho svého synáčka jako malého psíka, který drží v tlamičce hořící pochodeň a tou pochodní zapaluje celý svět. No, potom po narození se říkalo, že na jeho čele se objevila jasná hvězda. Takového někdy můžete vidět znázorněného s hvězdou na čele. A ta hvězda už měla symbolizovat ten jeho zářivě čistý život a možná také zaměření na Panu Marii jako na hvězdu mořskou. No, jako malý chlapec byl potom poslán, aby se vzdělával u svého strýce arcikněze v těch základním vzdělání. Ten ho naučil číst, psát, naučil ho latinsky a učil se jako z písma svatého, hlavně Nového zákona. Později v 15 letech odchází do Palencie. Tam bylo takové vzdělávací středisko, kde studoval teologii, filozofii a tam také po 10 letech, v 25 letech se stává knězem. Několik roků působí v Palencii jako profesor písma a tam se právě stala ta příhoda s těma knihama. Ty knihy, ty manuskripta, ty ručně psané knihy byly úžasně vzácné. Když si uvědomíme, že to byla vydělávaná kůže, takže na takovou knihu se spotřebovala několik stát oveček, nebo z čeho se ta, dokonce se dělalo z nějakých nenarozených jehňat, ta nejvzácnější kůže na ty knihy. Takže ty knihy byly úžasně drahé a on je rozprodal. On z nich studoval, ale říkal, já nemůžu studovat z mrtvých kůží, když mě tady umírají lidi. Takže on to rozprodal, nakoupilo se jídlo, rozdalo se chudákům a už to bylo, chudáci se najedli a bylo to, on sice neměl z čeho studovat, ale to bylo důležitější byl ten člověk, než jeho studium. Jak říkal tady bratr, v Osmě biskup, ten tam měl kanovnický sbor, ale moc se mu nelíbil ten život kanovníků. Ti kanovníci přeci nevyzařovali ten osobní zbožný život. A když se dozvěděl o Dominikovi, jak ten jde tou cestou evangelia, tou cestou chudoby, cestou lásky, tak si ho povolal do té Osmy a tam oblékl ten kanovnický plášť, bílý hábit, černý plášť. Jestli vidíte Dominikány někdy, tak to vidíte do dneška, bílý hábit, černý plášť, to zůstalo do dneška. V Osmě tam Dominik byl mužem modlitby. On se tam modlil ve dne v noci. Dny a noci prožíval sám v kostele. Ptáme se, jestli tam snad spal a jí. No to my často usínáme při modlitbě, se nám plíží oči, ale on ne, on musel volat Bohu. A ti, kdo jej znali, to dosvědčují. A možná, jestli jste někdy četli nějaký publikaci o Dominikovi, možná jste někde narazili na těch jeho 9 způsobů modlitby v kleče, v leže, kdy chodil, studoval, já si nepamatuju všechny, ale našli byste to někde v literatuře. V roce 1206 je biskup, ten jeho nadřízený vlastně, povolán na takovou diplomatickou cestu do Říma. A jako doprovod sebou bere pochopitelně Dominika.
a jeho cesta vede jižní Francii a v té jižní Francii vidí vlastně tu duchovní bídu, která je tam způsobená působením těch albigenských a valdenských, těch heretiků, těch, co sice se snažili žít chudým životem, ale měli úplně špatnou nauku o Pánu Ježíši a prostě hlásali tam bludy. A když svatý Dominik vidí tady ty zmatky, které tam panují, tak říká, no to já s tím musím něco dělat. Už si tam vyzkoušel nějaký dlouhý rozhovor s nějakým tím hostitelem a zjistil, že jsou ochotní naslouchat. A i ti heretici, a že jsou ochotní dostat se zase na správnou cestu. My nemůžeme říct, že by to bylo úplně pole neorané. Papež tam posílal také svoje legáty, kteří měli kázáním tam udělat nápravu. Ale tito vyslanci, tito papežovi vyslanci tam přicházeli v nádherných oblecích, s velkým doprovodem, seděli na koních, na ty obyčejní lidi se tak dívali z vrchu a pochopitelně žádný úspěch neměli, protože oni jim říkali, kde máte tu chudobu. Takže tam neuspěli. Dominik poznal, že jenom vlastní příklad může tyto odpadlíky přivést zpátky ke katolické víře. A tak spolu s tím biskupem Diegem založili v Prul u Toulouse misijní stanici a po smrti Diegově ty potom svatý Dominik vedl sám. Přidružilo se k němu ještě několik takových stejně smýšlejících bratří a oni chodili den co den bosí ve otrhaných šatech, chodili tam od vesnice k vesnici, od města k městu, jako chudí žebráci, postili se, na jídlo si vyžebrali, jo, na nějaký, neměli s sebou vůbec nic, jak to je v Evangeliu, neberte se měšec ani oděv, ani boty a tak dále, ani hůl. A začali tam chodit a kázat. A už lidi, když viděli tady ten příklad chudoby, tak už tímhle se obraceli, tím osobním příkladem. A zbytek byl dokonán tím ohnivým kázáním toho Dominika, který byl prostě fundovaný, který měl veliké znalosti. Ty znalosti Dominika a těch jeho druhů prostě dokonali ten zbytek a ti lidi přicházeli zpátky do té katolické církve. A toto působení svatého Dominika už bylo vlastně základem toho dominikánského správně kazatelského řádu. V roce 1215 založil Dominik v Toulouse společenství kazatelů a ta dostala řeholi svatého Augustina. Chudoba a studium to byly základy toho kazatelského žebravého řádu. Před každým kázáním se museli tito mnichové vlastně důkladně na to kázání připravit. Mimochodem, to je požadavek i dnešního papeže Františka, aby příprava na to kázání a na mši svatou byla opravdu důkladná. No, myšlenky Dominikovi rychle zapalovali. Ten řád se rychle rozšířil po celé Evropě. Vznikaly také četné kláštery dominikánek. Nechci to moc zdržovat, vznikaly. Bylo to zajímavé. A o několik roků, v roce 1216, papež Honorius III. Potvrdil řád Dominikánů. A o několik roků později tento papež uznal také františkánský řád. A svatý František z Assisi a svatý Dominik se potkali v Římě, a to roku 1217, František nám čekal na potvrzení stanov jeho řádu, svatý Dominik už je měl. Ale od té doby se traduje velké přátelství mezi těmato dvěma řády, mezi františkánama a dominikánama. Když má svátek svatý František 4. října, tak dominikáni jdou na oslavu. Když má Dominik svátek 8. srpna, tak přijdou zase františkáni, slaví se to spolu. Nebo když se modlíme litanie ke všem svatým, taky říkáme svatý Františku a Dominiku, orodujte za nás. A mnoho
jiných bychom našli těch příkladů, těch přátelství. Takže když bych to zhrnul, vlastně celý život svatého Dominika se vyznačoval bojem, ale bojem za spásu lidí. Dominik umírá ve věku asi 51 let na misijní cestě v Boloni a tam je také pochován a za 13 let už ho papež svatořečí. No, teďka bych se dostal konečně k těm terciářům. No. Takže touha jít tou Dominikovou cestou hořela také v ostatních lidech, ale všichni nemohli být kněžími anebo nemohli být zavřeni v klauzurách, v klášteřích. Také matky a otcové chtěli žít podle ideálu svatého Dominika a přitom zůstat i ve svých rodinách. A tak postupně během času se vyvíjel a vznikal řád třetí řád svatého Dominika, takzvaní terciáři. Rodina Dominikánů, kteří nežili v klášteře, ale ve světě. Existují vlastně dvě teorie vzniku tohoto třetího řádu. Jedna vychází z úsilí laiků o zbožnost, takzvané hnutí pietistické, a druhé z takového vojska, které vznikalo taky v té době a nazývalo se Vojsko Ježíše Krista. Tak v té první teorii se zase dostáváme ke svatému Františku. Na základě jeho kázání vznikala taková laická bratrstva pod názvem Řád kajícníků. Ten se později oddělil od kněžského řádu františkánského. A tento řád žil často úplně samostatně, vůbec na ty františkány třeba nebyl navázaný. Prostě si tam udělalo bratrstvo kajícníků. A taková bratrstva se objevila i v místech, kde působili dominikáni, poblíž dominikánských klášterů. A dominikáni si je vzali pod svou ochranu, dali jim svoje vzdělání a postupně si je jako přebrali k sobě a postupem času dostali tito kající bratři a sestry vlastní řeholi, ale vypracovanou už v duchu toho dominikánského řádu. Tato družina přátel dominikánského řádu, jak se tenkrát jmenovala, také měla získat toho ducha dominikánského, ducha šíření víry, ducha horlivosti a horlivosti o spásu duší. A všechna její cvičení, duchovní cvičení, které tam prováděli, nebo jak bychom to řekli, tu výchovu, vedla, aby získali nejen vlastní svatost pro zajištění vlastní spásy, ale také, aby směřovala ven, aby směřovala k apoštolátu, aby se ukazovala také dalším lidem. No, co říci dál? Dalších 8 století těchto třetích řádů svatého Dominika bylo úzce navázáno také na první řád. Pokud byl na vzestupu první řád, byli na vzestupu i terciáři. Pokud tam došlo k úpadku, tak pochopitelně také u těch terciářů byl ten úpadek. Ještě bych se teda zmínil k těm některým svatým, jak už tady bratr říkal, veliká svatá dominikánského řádu je svatá Zdislava z Lemberka. Vím, že otec Ambrož Svatoš celý život usiloval o to, aby byla svatořečena, a jak byl šťastný, že se toho dožil. Že? Takže byla to vlastně svatá tam v těch severních Čechách, v Jablonem založila klášter, sama pracovala, vychovávala děti, léčila tam nemocné, prostě řekli bychom, že se v té službě k blížním až zedřela, úplně strávila. Další velkou svatou 14. století, Kateřina Sienská, která vlastně víme, že vlastně dostala zpátky papeže do Říma z toho Avignonu na základě jeho žádosti a dopisu v loni nebo vonikdy byl na Proglase vlastně čten ten román o ní.
Ludvík, Maria Grignon z Montfortu, úžasný ctitel Panny Marie. Znáte možná tu jeho knížečku Pravá pobožnost k Panně Marii, kdy jako otroci jsme navázáni na tu Panu Marii takovými nějakými řetězy otrockými. Prostě chceme být co nejvíc formováni tou Panou Marii, aby jsme se dostali co nejbliž k Pánu Ježíši. Petr Jiří Frasatý a mnoho dalších. A já doufám, že tady do tohoto seznamu svatých nebo blahoslavených se brzy dostane a i naše Anička Tomanová. No a současnost třetího řádu. No, podle nových stanov dostal název Laické sdružení svatého Dominika. I když je nový tento název, mimochodem mnoho našich členů je z něho nešťastný, protože se nelíbí, ale duch zůstává stále stejný. Také nové stanovy doznaly určitých změn, aby fungovaly prostě v dnešním 21. století. Ale ten duch zůstává pořád stejný. Život terciářů pořád vychází ze stejného ducha, který tam vtiskl svatý Dominik. Modlitba, pokud možno každodenní účast na mši svaté, kající praxe, časté svaté přijímání, časté nebo svátost smíření, studium písma. A všechny tyto věci mají vyústěvat v apoštolát, rozdávat si, dávat ho ven, ukazovat lidem krásu toho Boha. O svatém Dominikovi se říkalo, že v noci mluvil s Bohem a ve dne o Bohu. Myslím si, že to je také cesta pro dnešní dobu. Apoštolát, který vychází z osobní modlitby, z osobního posvěcení, z přijímání svátostného Krista. Apoštolát, který se nemusí zrovna vyznačovat kázáním nebo vyučováním, ale musí být vidět na nás. My musíme být tím příkladem, který táhne náš osobní život. Jeden kněz, když nás formoval, tak vždycky říkal, nebo často říkal, tvé skutky křičí tak hlasitě, že neslyším, co říkáš. A to by mělo být poučením pro mě a možná také pro každého, kdo chce hlásat lidem Boží radostnou zvěst. Podobně jako Dominik, být osobním příkladem v řádném a zbožném životě. A tak být také tou pochodní, která rozsvěcuje víru a vlévá také radost a naději všem lidem. Děkuji vám. Perfektní. A Dominikány nebo Dominikánky poznáte podle toho, že chodíme v bílým hábitě, protože svatý Dominik byl Španěl a tam bylo horko, tak chodil v bílým. Taky to byla nejlevnější látka, protože se nemusela barvit tenkrát. Takže my nosíme bílej hábit, máme škapulíř Panny Marie, je to ochrana Panny Marie, kterou dala
speciálně pana Maria blahoslavenému Reginaldovi a nosíme taky růženec, jo, všechny desátky, protože růženec zase dala pana Maria svatému Dominikovi přímo, když jí prosil, aby zachránil duše, tak ona mu dala růženec a řekla, tím to zachráníš všechny. Takže to je svatý Dominik a protože už o něm víte všechno, tak svatý Ambroš, ale svatý ne, ještě zatím ne, ale otec Ambroš Svatoš, který vlastně přijímá, a ten bude taky svatořečený, uvidíte jednou za 500 let třeba, protože to se říkalo, jo, jak pan Jan říkal, že se nejvíc zasloužil o svatořečení svatý Zdislavy, tak když byla v Olomouci svatořečená, tak se u nás v řádě říkalo, že když je Zdislava svatořečená, že by měl být okamžitě blahoslavený otec Ambroš Svatoš. Protože on opravdu tomu věnoval celý život, té úctě a lásce a všemu. No a mám něco říct jako vzpomínku na otce Ambrože Svatoše, možná jste o něm slyšeli, možná o něm víte. Byl to dlouholetý provinciál dominikánského řádu v Čechách. Komunisté ho zavřeli, když byl provinciálem v Praze, tak z té Prahy, jak byl ten monster proces se strahovským opatem a s jezuitským představeným. Prostě tak to tenkrát ta vlna. Otec Ambrož byl dlouho zavřený v těch nejtěžších komunistických lágrech, ale on byl takový, jak bych řekla, no, kdyby tady stál, tak bych řekl, milé děti boží, jo, a teď, protože říká, že být dítětem božím je největší štěstí člověka, že prostě už nic jího nepotřebujeme na světě, jenom být dítětem božím a chovat se podle toho, protože ta boží prozřetelnost se o všechno postará. A on, když jsme se ho ptali, jako třeba, jak se mu dařilo v tom strašném lágru, protože oni to měli jako představení velmi těžký, tak on říkal, vynikající, tam se o mě pán Bůh tak staral, jo, to bylo vynikající a dobře, že to tak bylo, protože já jsem si uvědomil, jak jsem šťastný, když mám Boha. Jo, prostě každá životní situace pro něho byla radostí, kterou mu posílá Bůh. Ať se dostal do jakýkoliv situace, tak prostě byl vždycky šťastný, radostný, veselý a vděčný pánu Bohu, že ho může mít rád. To bylo takový znaky otce Ambrože. No a když jsme už tady v klášterci, tak je dlužno říct, že otec Ambrož přijal Aničku do třetího řádu a my tady jako děti, my jsme ho znali už jako děti skrze naši maminku, protože naše maminka chodila k sestrám dominikánkám do školy a když se i vdala, tak s nima udržovala kontakt. Takže my ten dominikánský řád známe od dětství, prostě od malinka. Vojtěchovi bylo rok a půl, když ho maminka jela ukázat sestřičkám do kláštera, jakýho má syna konečně teda, jo. A takže my je známe od malinka, ale ten otec Ambrož, on byl tak nadšený, on dovedl tak natchnout všechny pro službu, pro lásku k Bohu, pro vydání se, pro pokání, abychom něco dělali pro ty duše. A prostě byl tak nadšený, že se vůbec nedivím, že tu Aničku okamžitě mohl přijmout do třetího řádu, protože ona trpěla, milovala Boha, milovala Pána Ježíše v nejsvětější svátosti, milovala Pánu Marii, což je totálně dominikánský. Jo? Takže a dovedeme si to představit my dva tady, protože otec Ambrož jednou přijel se sestrou Václavou ze Slatinan, to byla františkánka, a on byl takovýho širokýho zápřahu, otec Ambrož, takže ho k nám přivezla sestra františkánka Václava a přijel k nám domů a po takový hodince návštěvy nás všechny přijal do třetího řádu. Rozumíte, jo? My jsme byli nadšený, my jsme mohli i za toho komunismu prostě vyjít a hlásat, jo? My jsme byli tak od něho nadšení, že to bylo prostě jasný. A taky nám byla památku takový obrázek a tam bylo napsáno Pane, veď mě svou cestou 2. února 1972. To byl datum a my jsme se to, naše maminka to zavedla do našich modliteb, tak my jsme se to jako rodina vždycky modlili každý večer, Pane, veď mě svou cestou. Takže to bylo tak. No a ještě když jsme u té Aničky, tak ještě řeknu takovou jednu věc, protože naše maminka ji znala osobně, několikrát se s ní, no prostě jezdila za ní, protože když já jsem se měla narodit, maminka už měla 3 děvčata, neměla děti, měla 3 holky. A já když čekala mě, tak tatínka v listopadu zavřeli,
A já jsem se potom v dubnu narodila. A to období, právě když tatínka zavřeli, než já jsem se narodila, tak vlastně maminka prožívala ty nejtěžší chvíle svého života, protože ty komunisti nedali spát, kloukli na okno, rabovali u nich. Maminka jezdila na výslechy. I když byla třeba ve vysokém stupni těhotenství, tak jí nedovolili se ani napít. Nedovolili si jí sednout. Prostě ty komunisti byly opravdu strašní. Takže maminka to prožívala jakoby největší, nejtěžší období svého života. A hodně často k Aničce jezdívala. A teď maminka si strašně přála, aby to byl kluk. Protože tatínek byl ve vězení, že jo, a tak, aby mu udělala radost. No a já jsem se narodila 24. dubna, 23. svatýho Vojtěcha. A protože maminka věděla, že se narodím tak nějak kolem toho svatýho Vojtěcha, a tatínek náš byl Vojtěch, tak si strašně přála, aby to byl kluk. A přijela jednou k Aničce a říkala, já bych si tak přála, aby to byl chlapec. A Anička povídala, budeš mít kluka. Já jsem ho viděla. Byl takový krásný, zlatovlasej. No maminka šťastná jako blecha, že jo, tak prostě jela do porodnice a šup ho holka. No a maminka právě říkala, že tenkrát, že se na mě nemohla ani podívat. A ne, že by mě jako nechtěla mít ráda nebo tak, ale ona byla tak strašně zklamaná, že ta Anička jakoby řekla, že bude mít kluka a ona nemá a tak to zklamání bylo tak obrovský, že maminka byla hrozně zklamaná, jo. A teďka přijela, jak mohla, tak hnedka přijela k Aničce, mě měla jako housku sebou a povídala takhle, výprej posadila mě, teda položila mě k nohám Aničky a povídala, tak tady máš toho kluka. A Anička prej říkala, ale podívej se, jak je pěkná a z tej budeš mít jednou největší radost. No a doplnilo se to, protože maminka dneska naši má 92 let a nám to spolu nejvíc jde. Prostě rozumíme si a je to prostě perfektní, jo. No ale Anička jí říká, ale já jsem ti nelhala, já jsem toho chlapce opravdu viděla. Běhal u vás na zahradě, byl zlatovlasej s modrýma očima. Kudrnatej. Zlatovlasej, kudrnatej, jo. Takovej byl opravdu Vojtěch, jo. Opravdu. Jenomže Anička umřela, když mě byly 2 roky a Vojtěch se až potom narodil, jo. Když až tatínka pustili z vězení, tak potom prostě teprve. No ale Anička měla pravdu, jenom ona to od Pána Boha viděla, ale ten čas u Pána Boha neexistuje, tak, ale měla pravdu. To je Vojtěch. To je ten zlatovlasej kudrnatej. Já jsem už víckrát v životě změnil barvu. A od té doby, co jsem studoval v klášteře a tam jsem se holil strojkem sám, a neměl jsem jiný nástavec než 3 mm, tak jsem se stříhal na 3 mm, tak už od té doby nejsem kudrnatej. A zlatovlasej jsem byl jenom v tom dětství a potom jsem měl spíš tmavý vlasy a jsem kaplanoval ve Vlašimi a nedávno mě vyprávili jedni lidi z Vlašimska, že se setkali s nějakým zrakovníka a povídali, že si říkali, kdo tam je knězem a ty rakovnický, že jim říkali, no to u nás je pater Vojtěch Novák. A oni říkali, jo, ten byl u nás jako kaplan, takový černovlasej. A ty rakovnický tak pokývali hlavou a pát, tak to už není. Naše maminka, ta nám vždycky říkala, když jsme jeli dolů do vsi a jeli jsme kolem kostela, protože jsme to měli do kostela kilometr, že jo, tak vždycky jsme se museli stavit v kostele a za sebe i za ty, co jsou doma, Pána Ježíše, za celou rodinu pozdravit. Nebo jsme měli týden služby, že? Aby za tu rodinu na každým mši svatý musel za naši rodinu někdo bejt. No. Ale taky nás bylo 5, tak se to snadno rozdělilo, že jo? Nebo snadněji, než kdyby jsme byli 2. No, na Keblovsku tam bylo pár takových rodin, které měli 3 děti a dost, a že už prostě to, a že by museli kupovat velký auto a tak dále, takový ty řeči. A tak jsem jim jednou povídal, podívejte, ono je to strašně hezký, když se modlíme za povolání, že jo? Ale kdyby mý rodiče, protože sestřička je 4. a já 5. dítě, že jo? Tak kdyby mý rodiče byli takový, jako jste vy, nebo někteří z vás, no tak je tato fara neobsazená, tečka. To není jenom, jo, já chápu, že jsou zdravotní komplikace, že jsou různý a tak dále, ale víme, že to je někdy jenom
prostě, že se nepřijímá to dítě jako boží dar. Jako spoustu věcí, jo. Že potom, no prostě, když to funguje, tak to funguje. Já jsem tady totiž měl mít, jestli to nevíte, přednášku o nejsvětější eucharistii, jo. A já, když jsem vás viděl, tak jsem si říkal, že vám ani nebudu snad říkat nějaký přednášky, ale podívejte, víme všichni asi, že nic není náhoda, že jo. Tuhle tu památnou, respektive to, že náhoda neexistuje, že existují jenom více nebo méně poznané příčiny, to je památná věta svatého Tomáše Akvinského, kterou pronesl, nebo respektive napsal, když rozjímal o boží prozřetelnosti. No, tak on přišel na to, že vlastně všechno to, co se děje, tak v tom Bohu už nějak od věčnosti je. To znamená, prosím, že pán Bůh přesně věděl, že 12. června 2015 klášterci na Torlicí, nikoli v Sokolovně, ale pod stanama tady budou chudáci lidi, kteří jsou pod stanem vyprahlí, zatímco já si tady pěkně na větraném prostoru můžu užívat čerstvého vzduchu. Rozumíte? Tohle to pán Bůh věděl, ještě nebyl svět. Představte si to, jo? Ještě nebyl svět a už to bylo všechno v té boží přesně. To znamená, že nic není náhoda. To znamená, ale nemůže být náhodou, že takový velký papež, jako byl svatý Jan Pavel II., na sklonku svého života, de facto bychom to mohli vzít jako jeho testament, že? Co píše? Píše encykliku o svatém ruženci a encykliku o eucharistii. To nemůže být náhoda. Nemůže být náhoda, že jeho nástupce, papež Benedikt XVI., který ho kvůli tomu mnozí i v kléru, stydím se to říct, i v episkopátu, upřímně neměli rádi, tenhle ten člověk, Němec, ještě představte si to, jo, kdyby to byl aspoň nějaký tamhle ze Sri Lanky, tak si řeknou, no jo, on je tohleto. Ale Němec, jo, nejlíp vzdělaný teolog na světě. A on si dovolí přijímat, teda podávat jedině v kleče a do úst. Tohle není prostě náhoda. Není, nemůže být náhoda, že jestli něco vidíme, že je úplně ve psí, tak je eucharistická úcta. Já si pamatuju jako kluk, že u nás, prosím vás, jakože se přijímalo v kleče u Mříšky, si všichni pamatujete mé ročníky a ty nižší, jako si to pamatuju určitě, že jo? Tak to, ale já si teda pamatuju, víte, že se nečekalo na to svatý přijímání ve stoje. Víte, to se, ono se čekalo v kleče, že? Člověk klečel, když se uvolnilo místo u té Mříšky, tak se člověk zvednul, šel si kleknout k tím říšce, měl pár vteřin na to, aby si uvědomil, co jsem já a koho budu teďka přijímat. Pak jsem řekl amen, měl jsem dvě vteřiny na to, abych si uvědomil, co se tady stalo a odcházel jsem. Proto se tomu, prosím vás, říkalo svaté přijímání, ano? Dneska říkáme přijímání, že jo? A takže jestli zase chceme, prosím vás, nějakým způsobem obnovit něco v církvi a tak dále, tak musí, to zase nejsou, víte, to nejsou oni, kteří něco musí, to jsem já, který se musím zamyslet nad tím, jaká je moje osobní úcta k eucharistii, k nejsvětější eucharistii, že? Já důsledně říkám vždycky, když se i modlíme ruženek, který ustanovil nejsvětější eucharistii. To prosím vás není vynález nějakého prdlýho konzervativce, to je řeč koncilu, můžete se podívat Presbyterorum Ordinis, tam to najdete. I druhý vatikánský koncil mluví, nebo říká, nebo to používá ten tady nejsvětější eucharistii, protože prostě není nic světějšího. No? Dokonce kdybyste používali, nebo kdybyste třeba někde měli latinské mše svaté, tak tam, jak je v tom římském kánonu, jak se říká, jo, oběť našeho pravce Abrahama, oběť našeho Melchizedecha a tak dál, tak v tom latinském ta oběť znamená sacrificium, se tam říká. No? A sacrificium, to je vlastně slovo, které je složeno ze dvou slov. Sacrum a facere. To znamená vlastně svaté konati. To znamená, že v ta oběť mše svaté, to, co latina zná pod pojmem sacrificium, znamená, že tam se jedná o určitý děj.
tam nejde vůbec o věc jako takovou, ale o to, co se ten kněz, víte, že bere, láme kousek toho Kristova těla, už proměněného, pouští do té Kristovy krve, což, jak možná víte, je vlastně symbol zmrtvých stání a tak dále, a tak dále. Takže prostě tam se jedná o ten děj. A právě proto třeba biblisté, já nejsem biblista, neumím tomu, no, ale biblisté, kteří se opravdu tím zabývají, tak říkají, že právě v těch zprávách, v evangelích a v listu Korinťanům, kde svatý Pavel mluví o tom ustanovení světších svátostí, že tam je tak nezvyklé nahloučení těch členů, že nadevší pochybnost, i jazykově, prosím vás, i jazykově, je každému jasné, že Pán Ježíš myslel, to, co tady teďka vidíte, už není moje tělo, už není chléb, ale je to moje tělo. Tedy žádný symbol, jak říkají protestanti. No, je to prostě i jazykově, říkají to odborníci jazykoví, jo, že i jazykově je to jasný, že prostě, proto je to nepochopitelné, že ty protestanti, když si tak zakládají na tom, jak znají písmo, že ano, že tady najednou takhle tragicky selhávají. Byli u mě heretici, víte, v Rakovníku. Jenom jednou, no. A... No ne, to hned pochopíte proč. Protože oni totiž na mě vyrukovali s tím, jestli si náhodou nemyslím, že by měli všichni být katolíci. Jestli si nepředstavuji ekumenu tak, že všichni by měli být katolíky, že jo? A já jsem jim povedal, no pánové, víte, nezlobte se, ale zaprvé znám slova Pána Ježíše, že bude jeden ovčinec, jeden pastýř, takže se tomu stejně nevyhnem. Jo, tomu se, no ne, ale je to tak, jo, tomu se nedá vyhnout. Jestli to bude tady nebo v nebi, to já nevím, ale nedá se tomu vyhnout. Jo? Já jsem říkal, a druhá věc, jestli má být pravda, milej pane, že vás mám rád, a jestliže je pravda, že církev katolická má jediná plnost prostředků ke spáse, tak jediný, co vám můžu přát, je, abyste byl katolíkem. Přece to je logický, jináč bych lhal. No, no ale... Ale taky jsem mu říkal, prosím vás, ale kdyby někdo chtěl útočit na vaši víru, i tuhletu, tak... jsem první, kdo bude stát při vás. Můžete se na to spolehnout. Ale právě proto taky mám právo vám říct, že se mýlíte. Protože, milej pane, jo, a on říkal, no, že se musíme hlavně, víte, co nás spojuje a tohleto. A já jsem povedal, vykašlete se na pocity, my musíme jít po pravdě. A ne to, co nás spojuje nebo rozpojuje. Já jsem upal, podívejte se. Vy tvrdíte, že to, co my děláme při mši svatý, že to je prostě modloslužba a strašný a děsný a tohleto, že jo? A že jenom silou víry ten Pán Ježíš tam je, nebo není přijal, tak dále to známe všichni, jo? My tvrdíme, že jestliže ten řádně vysvěcený kněz pronáší slova, kterými Pán Ježíš poprvé proměnil, tak se tam z toho chleba stává tělo Kristovo reálně fyzicky přítomného, se svým lidstvím a božstvím a z toho vína krev. Říkal jsem mu, asi nám stačí průměrná inteligence na to, abychom pochopili, že není možné, abychom měli oba pravdu. A on pak, no to ne, to nemůžeme mít oba pravdu. Já jsem mu, páno, vidíte, reagujete přesně jako lidé dneška. Tohle to se nám líbí. No, nemůžeme mít pravdu, každý má jako a tohle to a tak dále. A už jsme z toho venku. Já jsem mu, ale víte, co to znamená taky? To znamená totiž, milý pane, že jeden z nás se mýlí. No počkejte, a já jsem mu říkal, a jestli jsem zasvětil svůj život omylu, no to je šílenství. To nechci prostě. No? To znamená, my musíme jít popravdě. No ale tak jsme se potom dohodli, že půjdeme tam k ním a tam k ním a nakonec k nám. A on potom povídá, bylo to v lednu ještě za mnou, takhle byly jesličky, jo. A on potom povídá, no ale ještě bych měl jako něco, a já jsem, pán, co pak máte zapřené, abyste nespívali mariánský písničky. Já bych je nespíval, jo, teda opravdu, já bych měl úctu k ním nespíval, já to nepotřebuju každý můj spát, nespíval bych je. Ale mě to trošku jako teda nadzvedlo, jo, když mě tohle to říká, protože já
kdybych, já nevím, někdo, když má rád dechovku a já mám rád Beethovena, tak prostě ne, když přijdu k němu domů a bude hrát dechovku, tak ho to nebudu vypínat, ne? Přece. Jo? No ale tak on prostě mě povídá, abych jim, aby ty, a já jsem, a tak já jsem se na jině zeptal, a prosím nás, a proč jako? Něco vám vadí na úctě k Matce Boží? A on pá, no, abyste nás nepopudili. Já jsem pá, prosím vás, co vás popouzí z tohohle? A teď jsem ukázal takhle na ty jesličky za mnou a pán, z tohohle máte vyrážku? Jako? A říkal jsem mu, víte, kdybyste někdy mě tady v tom raportu rakovnickým začal o mě psát, že jsem všech špatností futrál a co všechno jsem udělal špatně a tak dále, mě to ani nenaštve, protože buď to jsem něco špatně v životě udělal, nebo kdyby mě pán Bůh nedržel, tak bych se toho určitě dopustil, že jo? Protože svatý Augustin říká, že není hřích, který ho by se nedopustil, kdo zná desatero, ví, že to je docela slušný seznam, a přitom je svatý Augustin na oltáři, že jo? Nevadí to, jo? Ne ty hříchy, ale to byla jeho svatost, že jo? Takže prosím vás, já jsem mu povedal, mě to prostě nebude vadit, jo? Ale kdybyste se mi otřel o moji maminku, tak se jdu prát, i kdybych měl dostat přes hubu. To si pište. A on vám, no to je správný. Já vám nepovídejte. Tak si dejte pozor, aby se takhle nechoval pán Ježíš. Protože on byl pravý Bůh a pravý člověk. A panu Marii miloval taky absolutně dokonalou lidskou lásku. A oni mě na to řekli památnou větu, já bych s tím problém neměl, já bych se s něma klidně setkal a modlil. A oni mě povídali, jestli to je takový, tak to už se spolu nemůžeme modlit. Já vám vidíte, pánové, a to já bych klidně mohl. A tady je vidět, jak, co jste zač. Jo? Ale oni, já jsem se pak ještě ptal toho jednoho, co jsou, já jsem nemohl diferencovat mezi nima, co jsou. A on povídal, no my jsme byli dřív tahle ta církev, ale necítili jsme tam dostatek autonomie, tak jsme se oddělili. Já jsem povídal, tak hoši, jestli nedostatek autonomie je důvod pro vznik církve, tak si to nejdřív vyříte vy dva, až se sjednotíte, tak přijďte k nám, jo? A budeme se modlit. Ale ještě, abych vám, já jsem utekl od toho Ambrože Svatoše, jo? Vzali ho na výslech, ty estébáci. A Ambrož byl nesmírně vtipálek, to byste museli ho zažít, jo? A teďka on samozřejmě takhle měl ruku v kapse a modlil se růženec. Takhle se modlil a teďka ten estébák, co ho vyslýchal, tak si najednou všiml, že něco žmoulá v té ruce. Tak tam, vy jste uzbrojen. A Ambrož půjde, ano, já jsem uzbrojen. A teď, když viděl ten jes v očích, jo, toho estébáka, tak hodně, on jim vytáhl růženec a pát, tohle, pane, víte, tohle je naše zbraň. A tak si myslím, že to, prostě, nebyl bych tady jako kněz, kdyby neexistovalo to těch nepočítaných růženců naší maminky. Kolikrát třeba jsme jí, mami, vy jste usnula. Já se probudila a první, co bylo, tak se koukla, protože tady měla růženec, u kterého je, a už to brousila dál. Ale opravdu. Proto my jsme se nikdy nemuseli mariánský úctě učit. My jsme to sáli s mateřským mlíkem a my jsme jenom dělali to, co jsme viděli. Nic jiného. Vůbec nemáme žádnou zásluhu. A taky teda bylo to požehnání té mariánské hory, že jo? Lukáš to konec konců zná, takže to, my jsme to měli 25 minut od baráku. No, to se teda muselo jít, jo. Tam bylo vždycky s výhodou, že náš pan farář nikdy nezačal včas, takže prostě se to dalo stihnout skoro vždycky. Ale když přijel zástup, tak to nestihl nikdo. No, to bych mohl vyprávět taky, ale to... Takže ta Mariánská hora u Černé, to bylo taky požehnané místo, chodili jsme tam. Bylo tam nádherně, protože komunisti tam nedovolili zavíst elektriku, i když vedle v tom baráku zavedená byla. Takže tam, když byla mše svatá ráno, 8. září, tak byla vždycky při svíčkách. My jsme se na to strašně těšili, pak jsme museli honem na kolách po silnici, aby jsme to stihli do školy a tak dále. Poutě na Mariánské hoře, to do dneška je prostě
To je pojem, který má obsah, to není jenom něco takového, ale taky třeba Hora Matky Boží u Králík, že kam se chodilo i od nás pěšky a tak dále, tak dále, ale taky, no prostě díky našemu panu farářovi, který byl klasik, mnohdy i posmívaný takovými jaksi velice osvícenými kněžími, nejsou odsud daleko, tak proto je nebudu jmenovat, a tak my jsme taky tak nějak úplně samozřejmě opravdu zase sáli tu eucharistickou úctu a no prostě je to všechno na kněžích, jo, a na rodičích. Tohle ta symbioza, když funguje, tak může něco fungovat. To znamená, že my musíme zase vážení zpátky na kolena. Jo, jak jsem to říkal, to není jejich věc. To je moje věc. Kdyby si Anička Tomanová řekla, že to je jejich věc, tak umřela jako miliony stejně postižených lidí, o kterých nic nevíme. Oni víme proto, protože žila svatě. A když se o tohle nepokusíme, tak ono se nestane nic. Pan profesor Wolf jednou říkal na jedné přednášce, já jsem to slyšel ze záznamu, protože já jsem ho nikdy přednášet neslyšel, ale říkal, že celá severní Afrika, to vlastně byly kvetoucí křesťanské osady, po kterých dneska máme jenom vykopávky. Že? A on říkal, nic nebrání tomu, aby to samý nebylo za 2000 let s Evropou. Proč ne? Ale to nemá vůbec žádný vliv na můj život. Já ho musím žít svatě. Nikdo mi ho za 2000 let nepůjčí, abych si to šel užít jinam. Já musím tenhle ten žít, život žít, nebo snažit se žít svatě. Protože jinak jsem prohrál. No a úcta k nejsvětější eucharistii, to je opravdu stěžejní bod pro každého z nás, nejenom pro kněze, víte? Ale musíme se modlit. Svatý Chozem Rajeskrivá, ten říkal, neznám špatného kněze. Jenom některý jsou tak maličko popletený. Ale špatného kněze neznám. A to byla svatá Kateřina Siena, tuším, že jo? Když píše, že když někdo uráží kněze, uráží přímo Krista, který jak si tohohle člověka vybral, aby zpřítomňoval kalvarskou oběti. Nemyslete si, že to není úplně snadný, jo? Když gor člověk, když se snaží aspoň mít všechny pohromadě a je si vědom toho, jaké je, jaký má slabosti, špatné vlastnosti a tak dál, tak uníst tu tíhu zodpovědnosti i to, co na vás je kladeno, to není jednoduchý. No, a každý zkrátka máme jiné schopnosti, jiné potenciály a jak říká svatý Tomáš Akvinský, tak nikdo z nás není objektivně schopen posoudit to, jakým způsobem druhý člověk spolupracoval s Boží milostí, což je stěžejní pro ten osobní soud. To znamená ale, že nikdy nikoho nesmím považovat za horšího, než jsem já. To znamená tedy ani toho kněze, jo. A říkám to zase rakovnicky, vám to potvrdí. Modlitba, denní, prosím vás, denní vroucí modlitba za svatého otce, za biskupa diecéze a za kněze ve farnosti, to není nějaká super zbožnost. To by měla být standardní výbava každého katolíka. A chtít po těch kněžích, když je něco třeba ne úplně dobře, nebo si myslíte, že by to mohlo být líp, tak říct mu to. Vyžadovat to. Není možnost svaté zpovědi. Pane faráři, prosím vás, mohl byste si tam sednout do té zpovědnice? Ne do spovědní místnosti, víte to, že jo? No, má být v každý, má být ten penitent a ten kněz mají být oddělení, protože podle vatikánských dispozic, teda pro bohoslužbu, že jo, tak každý penitent má právo na anonymitu.
To je vaše právo. No já samozřejmě taky, když slyším ten hlas, tak si hnedka vybavím, kdo to asi je, nebo že ten hlas slyším už po šestý za poslední dobu, tak to jo, ale jako no, ono to je i pro toho kněze lepší, víte? A pro vás taky. No ale to jen zase, aby, víte, já si myslím, a mnohokrát jsem to řekl, že ten marazmus víry, který vidíme jako na západě nebo kolem sebe a tak dále, tak je zapříčiněný z veliké části tím, že jsme se přestali zpovídat. Já když jsem přišel do kláštera Heiligenkreuz, tak i když to jsou zbožní cisterciáci, a řekl jsem, že protože jsem viděl, já jsem ze začátku taky to měl všelijak jinak, a když jsem jim řekl, že bych potřeboval někoho, kdo by mě každý týden zpovídal, tak si ťukali na čeho a říkali, že jsi se zbláznil. Já vám, no vidíš, no já si myslím, že jste se zbláznili vy, když jste od toho upustili. To bylo pravidlo, že jo? V každém klášteře, v každém řádu. No? A našel jsem až prostě sklerotického náruchlýho pátera Adolfa, který byl schopný. Já jsem potom každou, v 5 hodin jsem vždycky šel do sprchy, pak jsem šel k páteru Adolfovi, pak jsem šel do kostela a v 6 hodin byly první nešpory z neděle a takhle prostě jsem to měl každou sobotu bez výjimek. A můžu vám říct, že i ten sklerotický nahluchlej pater Adolf mi mnohokrát řekl takové věci, že to objektivně nemohlo, protože ani jsem mu já to neřekl, ten úplný stav té svý duše, protože jsem to ani neuměl třeba vyjádřit, protože jsem tu řeč neovládal tak, abych to vůbec ze sebe dokázal, abych to dokázal říct, protože někdy to prostě nejde, to znáte. Nebo to jsem, prostě jsem to neuměl, jo. A řekl mi takový věci. Že prostě si člověk nemohl neuvědomit, že tam je ještě někdo jiný ve hře, než my dva. A od té doby mám ještě větší k této instituci, nebo teda svátosti, ještě větší úctu, než jsem mýval. A myslím si právě proto, že když se, protože s každou svátostí je spojena určitá milost, že? Proto já nemám třeba milost ze svátosti manželství. Nemám, jo? A tak dále, a tak dále. Nikdy jsem nepřijal svátost nemocný, protože neměl jsem nikdy tu milost, a tak dále. Jo, ale to znamená, že taky se svatou zpovědí je spojená určitá milost, pomáhající, že jo? Nejenom, že se odpouští hříchy, ale taky se získá od člověk ty milosti, které nám pomáhají. To, co já vždycky dětem říkám, dobré činí do zlému odporovat, jo? To jsou ty dvě nohy, po kterých my jdeme do nebe. Neexistují žádné protézy ani invalidní vozíky. Musí to být tyhle dvě nohy. Jo? A proto tedy, jestliže se nespovídám, tak jednak ty milosti nemám. Hůř se mi bojuje. A jednak ta čistota srdce a duše není taková, jaká by mohla nebo dokonce měla být. A tudíž ty milosti z přijímání nejsvětější Eucharistie potom nemohou, není to ono, rozumíte? Jestli já toho získám třeba 40% a mohl jsem 80%. No to je škoda. A my teprve na věčnosti uvidíme, jaká to byla škoda. A to je ten problém, že my nejsme schopni to reálně vnímat, ten nadpřirozený rozměr. Ale na věčnosti jednou to uvidíme, akorát, že tam už s tím nic neudělám. To znamená, že bychom se měli opravdu... Každý se musíme snažit prvně obnovit eucharistickou ústu. Jestli je to možné, tak bejt na tým šestatý každý den. A potom a opravdu a panu Marii, prosím, zvláště vy ženy, kdyby vy jste věděli. Mně to někdy připadá. Jako kdyby maminky měly nějakou extra speciální protekci v nebi. Jo? Když se maminky modlejí za svý děti nebo prostě za něco, tak to je vám nějaký podezřelý, jo? Fakt to mají nějak, no prostě nějakou nepovolenou protekci tam mají. Skrz tu panu Marii opravdu. Jo, ale když to vím, no já kdybych věděl, že mě ten odpadlej kněz Herman dá miliardu na opravu kostelu na Rakovnicku, no tak bych ho taky navštívil, že jo. Když vy máte možnost, a dalo by mě to teda sebezápor, jo? Protože
No, dalo by mi to sebe zabrat. Ale když vy máte možnost se utíkat k paní Marii, no tak prostě to je něco úžasného. Dělejte to. A učte děti opravdu už od malinka. Já jsem jednou zažil, když jsem bydlel u patera Zezavýho na faře v Bubenči v Praze, tak tam přišla jedna maminka s nějakým 1,5 roku asi měl ten kluk. Vy to budete líp vědět. Už chodil, ale ještě se musel držet. Jo, tak asi tak 1,5 roku, ne? Může to být, jo? Dobrý. A už žvatlal, jo? A my jsme tam měli na křesle položený takový ten velký růženec, ten velký, co má takovýhle zrna dřevěný a takovýhle kříž to mělo dřevěný. Ale jeden byl tam ten korpus, ten pán Ježíš tam nebyl. A teďka ten kluk šel a takhle ještě si pamatuju, jak se držel toho opěradla, toho křesla, aby jako prostě ajka koukapa. Mám, se pohledná, jako není Ježíši. Helejte, ten kluk věděl v tomhletom věku, že na tenhle ten tvar dřeva ještě patří ten člověk tam. Já jsem si říkal, teda to je úžasný. A vím teda, že do dneška, já ho sleduju takhle spouzdálí, do dneška má víru, je to pořád praktikující katolík, když si prošel těma telecíma rokama a tak dále, a tak dále. Jo? No. Takže víte, tam to začíná. Ale já jsem si potom taky všimnul, že ta maminka v tom kostele po každým mši svatý ho vzala a šli si ke svatostánku a ona mu tam povedala, tady je Ježíšek a tady mu prostě, že jo, a tady a tak dále. Po každým mši svatý. A nebo kdy u mě jedni lidi z té farnosti, co jsem kdysi kaplanoval a teďka měli taky nějakou tu roka půl holčičku, její přivezli ukázat a přišli mi hlavně říct, že už čekají další. A teďka ten tatínek takhle jí měl a pohle, vidíš, tamhle je pán Ježíš na kříži. A ona se takhle, jak takhle byla v tom náš, tak se takhle otočila. A když viděla toho pána Ježíša. Tak já taky kolikrát, když přijdu do toho prostoru, jako kde se tohle to stalo, tak říkám, pane Ježíši. No, tak. Tak já to zase zbalím, to, co jsem měl uchystaný, jo. Takže o přednášku jste přišli a tudíž jste asi nepřišli o nic. Takže vám přeju hlavně dobrý návrat domů, nebo teda vy ještě tady máte program, ale já už musím. No a hlavně já vám přečtu přece jenom. Je taková jedna knížka hezká, která se jmenuje Cesta. A já vám přečtu z ní první, ono to má 999 bodů, jo? A tak vám přečtu první a poslední bod. Já to mám takovýhle už salátovatý. To je z toho, že leží v knihovně, víte? Jak se ty knížky nepoužívají, tak se sami rozpadají, jo? Podívejte se. Tak. A to by se dalo normálně vzít, jo, ještě to je na několik dílů. To by se dalo vzít jako takový program na život, jo? První bod. Kéž tvůj život není neplodný, buď užitečný, zanechej za sebou stopy. Vyzařuj plamen své víry a lásky. Svým apoštolským životem setři stopy bahna a špíny, zanechané nečistými rozsévači nenávisti. A zažehni všechny cesty země ohněm Kristovým, který nosíš ve svém srdci. Bod 1 a bod 999. Protože víme, že to je sice hezký si to takhle říct, ale daleko těžší je na tu cestu nastoupit a vůbec nejtěžší je na ní vytrvat. A k tomu bod 999. A co je tajemství vytrvalosti? Láska. Zamiluj se do něho a neopustí ho. Tak můžeme prosit Aničku Tomanovou, abychom se opravdu dokázali zamilovat do Krista. A pak ho nikdy neopustíme. Takže vám přeju
Hezký zbytek dne a požehnanou neděli. S Pánem Bohem. Máme tady mezi sebou několik lidí, kteří obdrželi nějakou důležitou milost po modlitbách Aničce a kteří by se s námi o to rozdělili. Přivítám prvního a potom druhého z nich a pak budeme muset skončit, protože se na nás asi valí nějaký déšť. Jáhna, bratra Jana Hubálka z Moravské Třebové, který jednak sám tedy Aničce vděčí za pomoc a jednak zná ještě jednu paní u nich v Moravské Třebové, která tady dneska také měla být, ale ze zdravotních důvodů nakonec nemohla přijet a která taky jaksi v souvislosti s Aničkou má jednu velice silnou zkušenost. Takže já poprosím bratra Jana. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus a Pane Maria. Já bych chtěl poděkovat paní Simoně za to milé představení. Jinak snad bych aspoň krátce, než teda se něco spustí, tak bych o sobě řekl, že pocházím z Dolní Černé, tady jako otec Vojtěch Novák a jako Lukáš. Mám 5 mladších sourozenců a můj bratr Josef je knězem v Luži. Možná někteří znáte. Já jsem se původně trošku jako zdráhal tady vystoupit a mluvit veřejně o své zkušenosti s Aničkou, jak ji říkám, tak jako důvěrně. Protože je to moje osobní zkušenost, která je určitě snadno napadnutelná. O to asi tak úplně nejde tady. A co je asi nejhorší, tak je v jádru, se domnívám, téměř nezdělitelná tato zkušenost. A proto takto prosím i Aničku o její pomoc a o vaši zhovývavost. Pokud by to přece jen ale maličko pomohlo, aby lidé Aničku takto více poznali a prosili více o přímluvu, tak to jistě nebude zbytečné, proto jsem se také nechal od paní Simony přemluvit. Víte, jako děti, nás bylo tedy 5-6 sourozenců, jsme každý rok o prázdninách jsme se těšili, že pojedeme s rodiči na podnikovou chatu tady do Pastvin a kromě koupání v přehradě a slunění jsme chodili také do klášterce na mši svatou, kde jsme poznali pátra Halíka, slečnu Marii Stažíkovou a nechali si od nich poutavě vyprávět právě o stigmatizované Aničce Tománové, která se utrpení obětovala za kněze. Většinou jsme končili modlitbou na jejím hrobě a vraceli se na chatu. Takže jsem získal k Aničce nějaký takový vztah. Časem jsem si dokonce vyrobil, protože jsem rád dělal se dřevem, se štípanem od dřeva, samorostu a fotografii Aničky, takový malý plastický obrázek spíše, kde je Anička symbolicky s Ježíšem na kříži. A tento obraz potom putoval se mnou všude, kde jsem byl a mám ho i teď u sebe v pokoji v celé Moravské Třebové v klášteře. Ta moje zkušenost spadá roku 2002, kdy jsem byl pastoračním asistentem a učitelem náboženství v jisté velké moravské farnosti. A musím říct, že to opravdu bylo jedno z mých nejtěžších období v mém životě. Měl jsem sice vystudovanou teologii, ale téměř jsem neměl žádné zkušenosti, jak se pohybovat v tak náročné farnosti s okolními vesnicemi uvnitř Sudet, kde jsem na školách vyučoval náboženství. Vládlo zde nepřátelské prostředí, především od ředitelů vůči Pánu Bohu všemu, co s tím souvisí. Zkrátka, jak říkám, dostával jsem příliš mnoho rán, ze kterých jsem se těžko sbíral. Zkrátka, nejsem prostě na některé věci postavený od Pána Boha, nejsem na to konstruovaný.
A tak došlo to tak daleko, že už jsem prostě neměl sílu dál pokračovat ve své službě Pánu Bohu a církvi. A tak jednou, když tedy už to bylo dost špatné, tak jsem pohledl ten obrázek Aničky a tak mi tak napadlo. Zajeď si na její hrob do klášterce a vypros si tam u ní sílu. Místní pan Fráv, který mi dobře rozuměl, tak mě pouzbudil. Jenom jeď, Anička udělá zázrak a víc neříkal. Bylo to na jaře, byl takový krásný sobotní den, a tak jsem tam přijel asi v 9 ráno. Sedl jsem si tam u jejího hrobu na lavičku. A jak jsem byl zvyklý, tak jsem se začal modlit růženec. Postupně mě pronikl nepopsatelný pokoj a hluboká vnitřní radost, která se nedá s žádnou pozemskou radostí srovnat. Vnímal jsem, jak mě modlitba růžence harmonizuje a uzdravuje ze všech mých prodělaných traumat, kterým říkám rány. Přestával jsem vnímat čas a přál jsem si, aby toto nebe na zemi nikdy neskončilo. Vlastně vůbec nevím už, kolik jsem se těch růženců vlastně pomodlil, ale vzpomínám si, že bylo kolem 2 hodin odpoledne, když jsem svou zkušenost s modlitbou na Aničině hrobě končil. Možná byste dali, že jsem tak jakoby procitl do reality. A tak jsem se cítil posílen, jakoby odpočatý a co bylo důležité, odhodlán pokračovat v té nelehké službě ve farnosti, ve farnostech, kde jsem tedy působil. Tenkrát jsem ještě nebyl jáhen. Děkoval jsem Aničce za její mimořádnou přímluvu u jejího bílého krále a vrátil jsem se na faru. Tak tolik tak asi k té mé, možná můžete říct si subjektivní nebo příliš osobní zkušenosti. No a jak tady paní Simona tady zmínila, tak dneska tady měla být se mnou paní Eliášová z Moravské Třebové z Linhartic. A ona je terciářka našeho kláštera Moravské Třebové, tam chodí jako terciářka, tak nám vyprávěla, když se teda rozšířila ta knížka Chudobka z Orlických hor, tak jsme si tam začali půjčovat a povídat si o tom, o Aničce. Někteří byli takový jako otřesení těmi událostmi, které tam jsou popisovány. A tak já jsem v Dolní Černé, tak u nás taky Anička byla, tak dále a tak dále. A tak se paní Eliáša rozpovídala a řekla nám právě o její neteři, která se jmenuje Jitka. Dneska už je také přes 60. A ona teda nechce, jako ani abych říkal její příjmení, ta její neteř. Nechce se nějak jako demonstrovat. A takže o co tady vlastně šlo, abych to zkrátil. Zkrátka, když bylo této Jitce, její neteři, asi 3 měsíce, tak její rodiče ji dali do proutěného koše, ten koš postavili ke kamnům, ta kamna byla roztopená. A pravděpodobně se nějak potom ještě roztopila víc, než počítali, odešli na pole pracovat a ten koš chytnul. Takže tomu dítěti, té Jitce, uhořela ručička a takhle tvář. Když se na to přišlo, tak už bylo, to vypadalo, že už je dost pozdě, tak odvezli tu malou Jitušku do nemocnice do Brna a lékaři konstatovali, že to je otázka hodin, možná dní, kdy to malé dítě zemře. A teďka v této rodině paní Eliášové, té širší rodině, byla jedna řeholní sestra, někde z Opavska, to si vzpomínám. A ta nějak udržovala kontakt právě s Aničkou, teď už nevím, jestli to bylo v Dubenci nebo tady v Klášterci, v Pastvinách teda. No a ta tady přijela za Aničkou a celou věc si vyprávěla. A Anička se tak zamyslela podle toho, co jsem tady zprostředkovaně se dověděl a říkala, nebojte se, to dítě bude žít. A teďka vlastně v podstatě, nevím, jestli se tady dohledal lékařské zprávy v té brněnské nemocnici, teďka v podstatě se tady odehrál ten zázrak, že to dítě nezemřelo.
Ani teda, to je paní Jitce, já jsem potom ji vyhledal na škole, ona teďka je zdatná paní učitelka v důchodu a učí až do 5 hodin. Do večera je vdaná, má děti, je to taková energická dáma, která si je vědoma, co plně Anička vykonala, ale jako v žádném případě jsem nechtěla přijet a už vůbec, abych si vyfotografoval, nebo tu ruku, to už vůbec ne. Tu ruku jsem skutečně viděl, takže jí chybí ty první 2 články té ruky, chybí. Takže má takové pahýlky, zůstala jí dlaň a palec. A potom má to sežehnutou tvář. Takhle. Takže tolik asi k tomuto zázraku, že tedy toto dítě, tato paní Jitka, učitelka, nezemřela a dneska tedy jako je v plné síle. Tak zatím s Pánem Bohem. Děkuju za vaši pozornost. Kdo se s námi rozdělí o milost, jejíž byl svědkem po modlitbě u Aničina hrobu, je Daniel Rufr, konvertita, řecko-katolík z Třebechovic. Chvála Kristu, sláva Isusu Christu. Děkuji. Rád bych se s vámi podělil o tom, co se stalo mému tátovi. Mému tátovi před 3 rokama diagnostikovali rakovinu slinivky. V září před 3 rokama byl na operaci. Doktoři ho jenom otevřeli a opět zašili, protože už to nemělo smysl. A když jsem se ptal lékaře, kolik mu dává času, tak říkali 0,5 roku, maximálně rok. No a jelikož můj táta byl sice pokřtěný jako evangelík, ale víru vůbec nepraktikoval, takže se chytal všeho možného, jak se říká, tonoucí se stébla chytá, ale na Boha vůbec nemyslel. Já po té operaci jsem se s ním každý týden scházel a modlil jsem se s ním. Začínali jsme korunku Božího milosrdenství a ze začátku táta se možná tomu tak nějaký trošku vysmíval, nebo nevím, jak to popsat, ale prostě nebral to vážně. No a ten čas plynul a táta, když jsme se modlili víc a víc, tak najednou mě jeden den řekl, víš, ty odejdeš a já třeba druhý den něco dělám a najednou zjistím, že se uvnitř sebe modlím svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný. A já jsem říkal, to je dobře, tati, tak pokračuj. No a jakož v té době jsem se dozvěděl o Aničce Bohuslavě Tomanové, tak jsem vzal mýho tatínka na hrob a spolu s kmotrou mé ženy jsme se modlili u hrobu Aničky. S mým tátou jsem tam byl všeho všudy 2x. A už poprvé zažil něco, s čím se mě svěřil až při druhé návštěvě klášterce a hrobu Aničky. On říkal, víš, já jsem tam zažil něco, kdybych to říkal normálnímu člověku, tak si řekne, že jsem blázen. My jsme se tam s tou kmotrou modlili a můj táta seděl na lavici, protože už nebyl schopen dlouhého stání. A jak jsme se modlili, tak on byl přenesen do nějakého mraku, do nějakého oblaku. A pak se ten oblak rozstoupil a on se ocitl v nějaké boží zahradě. Říkal, že ta zahrada byla tak nádherná, že tam bylo tak krásně a že se mu o tam to vůbec nechtělo. Pak se ocitl opět v tom oblaku a probudil se zpátky na té lavičce. Teď mě jdou slzy do očí, ale ne kvůli tátovi, ale kvůli obrovskému božímu milosrdenství, co se potom stalo. Šlo to dál a můj táta byl na tom už tak špatně, že jsem u něj byl naposledy. Tenkrát jsme se modlili nejen korunku Božího milosrdenství, ale modlili jsme se i růženec.
Modlili jsme se pobožnost svaté Brigity. A tenkrát jsem odcházel a táta říkal, za všechno děkuji. A já tak jako vždycky jsem říkal, mě neděkuji, děkuji Pánu Bohu. A tak nějak jsem tušil, že asi vidím tátu naposledy. Když jsem odešel, tak za hodinu a čtvrt táta zemřel. Já jsem tu noc jsem si říkal, třeba můj táta přijde ke mně a něco mě řekne. Ke mně vůbec nepřišel, ale ráda mě zbudila žena. Říkala, tvůj táta byl tady u mě ve snu. A říkala mě, ten Danek měl pravdu. Tady je tak nádherně. A mě prostě pojalo obrovský teplo a obrovská láska. Že díky přimluvě Aničky Bohuslavy Tomalové táta dostal ducha kajícnosti. Táta se pár dní před svou smrtí snažil s každým usmířit. Každý ho prosil o odpuštění. Naše rodiče jsou rozvedený a dokonce táta přes tu nenávist, kterou moji rodiče mezi sebou měli, zvednul telefon a prosil mou maminku, aby mu odpustila za to, že zkazil manželství, za to, že byl špatný manžel, špatný táta. A takto se usmířil s kdekým moh a díky tomu vyprošenému daru od Aničky, daru ducha kajícnosti, a Pan Ježíš přivinul ke svému milosrdnému srdci. Když jsme nechávali za mýho tátu sloužit svatou liturgii, tak má žena, protože jsme měli malé děti, tak byla doma. Já jsem byl na té svaté liturgii příbuznýma a bylo mě nádherně. Bylo mě nádherně, protože jsem viděl, že táta je tam, kde mu je nejlíp. A má žena byla doma. A má žena tak nějak pochybovala, jako jestli je táta opravdu tam. A bylo takový počasí, jako je dneska, kdy spousta mraků trošku pešel. A najednou se vám roztáhly mraky. Udělala se obrovská duha po nebi. A v manželce se ozval hlas. To musím dělat takové skutky, abys uvěřila, že je Miloš u mě. A před mou ženou se objevila podobizna mého táty, nebo můj táta. Obličej pustila, budost mladší, než zemřel, usmíval se a byl nesmírně šťastný a tak, jak přišel, zase odešel. Takže tím bych to asi tak ukončil a teď mě tak napadá ještě, že bych to ukončil slovy Pána Ježíše, kterýma se svěřil sestře Faustíně, když řekl, nedumím to přesně, ale pálí mě paprsky milosrdenství. Ach, jakou bolest mi působí ti, kteří je nechtějí přijmout. A díky Aničce, můj táta, skrze ten duch kajícnosti, toto milosrdenství přijmul. A Pan Ježíš ho přivinul ke svému milosrdnému srdci a to bych přál každému z nás. A jak říká náš otec Adrian, tak říká, nikdo neví dnem, hodiny, ani minuty, kdy ten čas jeho přijde. A proto, Aničko, prosím, přimlouvej se za nás, aby jsme každý v sobě našli toho ducha kajícnosti a plně vyznávali své hříchy a prosili všechny za odpuštění. Děkuji. Děkuji za svědectví. Program tady na hřišti tedy končí, přesuneme se do kostela, kde by zhruba za 4 hodiny začalo požehnání, na které pro zájemce ještě bude navazovat tradiční mše svatá. Poslední informace, setkání příští rok. Chystáme zase na červen, konkrétní datum upřesníme obvyklými informačními kanály přes věstníky, plakátky, e-mailem, protože přislíbil na toto setkání účast pan biskup Schneider, který je autorem právě té knížky Corpus Christi, a ten termín se bude přizpůsobovat jeho možnostem. Takže nejsme schopni vám říct teď, kterou tu sobotu v červnu to bude, ale
chystáme příští velké setkání zase na červen příštího roku. Děkujeme vám za účast. V klidu se přesuňte do kostela. Vypadá, že jsme to zvládli bez deště. Děkujeme. A s Pánem Bohem.